Dobrý den, dnes jsme se vydali podívat na hotelovou školu a obchodní akademii v Havířově, protože za poslední dobu zde proběhla spousta změn. Tak se s námi na ně pojďte podívat. Vlastní relax zónu a protože mají zrovna ty všichni výuku, tak ji jdeme vyzkoušet. Tak a teď se společně s námi pojďte podívat do školní kuchyně, kde zrovna probíhá praxe. To je špička, jasně, tady máme misku, co nalijete tady do této sklenice, šumivé víno, dobře, můžu ho nalít i sem? Nyní jdeme do školní jídelny, která je trochu jiná než všechny ostatní.